Tak jo, dobré poledne, asi můžeme začít. Ještě jednou dobré poledne, já vás všechny vítám k druhé přednášce. Pro ty z vás, kdo tu nebyli na tu první, jmenuji se Ivan Čepička a působím tady na katedře zoologie. Zabývám se prvoky, protisty. A v první přednášce jsem mluvil o fotosyntetických symbiózách a v této přednášce se posuneme trochu dál, a abychom zjistili, co se děje se symbionty, pokud příliš dlouho tráví v buňce svého hostitele. Ta přednáška se bude dost krýt vlastně s kapitolou v loňské brožuře z biologické olympiády, kterou jsem napsal o semi autonomních organelách. Bude tam pár věcí navíc, mnoho toho tam bude chybět. Tak uvidíme, jestli vás to bude bavit. Když se podíváme na klasickou eukaryotickou buňku, a to ještě takovou, která fotosyntetizuje, jako je tato, tak tam uvidíme tu základní vlastnost eukaryot, a sice, že jejich buňky jsou kompartmentalizované, neboli rozdělené do oddílů, které jsou od sebe odděleny membránami, ty oddíly spolu komunikují, říká se jim teda kompartmenty, těch kompartmentů je spousta. Mezi učebnicové pravdy patří, že prokaryota nemají kompartmentalizovanou buňku, není to tak úplně pravda, některé mají kompartmentalizovanou velice krásně. Ale o tom mluvit nebudu. Budu mluvit o tom, že v eukaryotické buňce některé ty kompartmenty, oddíly, zjevně vznikly jako vynálezy té vlastně eukaryotické buňky. Jo, že při eukaryogenezi vzniku eukaryot ta buňka nějakým způsobem vynalezla možnost se dál zesložitovat, aby si ty v její vnitřní části dělili práci, protože kompartmentalizace je oddělení si práce a o účinnosti využití zdrojů třeba. Ale také se ví, a to už jako tak zhruba 50 let, je to všeobecně přijímáno, nebo 40 let, že některé z těch kompartmentů přišly do té buňky eukaryotické zvenku, neboli že jsou to potomci samostatně žijících organismů. A těm se říká semiautonomní organely, jsou to teda mitochondrie, ty vidíme tady, tyhle ty malé bobečky, a fotosyntetické organely, obecně plastidy. A samozřejmě se o nich ví strašně moc a strašně moc se o nich všude učí, ale ta nauka o nich je jako značně komplikovaná. A ty učebnicové pravdy, které jsou tady, o těch semiautonomních organelách, které jsou všeobecně známé, jsou vlastně dost nudné a rozhodně nepostihují ty organely v plné šíři. Jo, tak nejdříve teda obecně se těmto organelám, které vznikly ze samostatně žijících organismů, říká semiautonomní, neboli napůl autonomní. A napůl autonomní jsou proto, že řada z nich má svůj vlastní genom, nějaký malý, takže si kóduje nějaké geny. Kromě toho má, tady píšu, proteosyntetický aparát, to znamená aparát na syntézu proteinů, má své vlastní ribozomy, které jsou jiné, odlišné od cytoplazmatických ribozomů a tak dále. Tím jsou semiautonomní, prostě, že si část svých proteinů umí kódovat, ale i syntetizovat sami. Nikoli všechny ty semiautonomní organely, některé o tuto schopnost přišly. Další věc je, že nikdy nemohou v té buňce vzniknout de novo, jo? Že tam nejsou a pak tam najednou jsou. Buď se teda musí vytvořit tím, že přijde nějaký nový organismus do buňky a stane se z něj organela. Tomu se říká symbiogeneze nebo endosymbiogeneze. A nebo se rozdělí stávající semiautonomní organela na dvě a je vymalováno, jsou tam dvě. Jo, některé organely se umí tvořit de novo, třeba peroxizomy se umí tvořit de novo, tak semiautonomní organely to neumí. Tak a když už mají teda ty semiautonomní organely genom, a to většina z nich tedy má, tak ten genom, když ho srovnáme s genomem těch samostatně žijících příbuzných těch předků, tak jak si ty předky představujeme, tak je vždycky zredukovaný, je prťavý, jo? Třeba 1% typicky, setinu je dlouhý na nukleotidy. A je to proto, že ten původní genom těch jejich předků kódoval spoustu proteinů nebo i molekul RNA, které vlastně ty organely už nepotřebují. Typicky normální semiautonomní organely nemají bakteriální stěnu, až na jeden případ, o kterém tady vlastně nebudu mluvit ani. Tak o takové geny přijdou, tím se ten genom zmenší, ale další věc je, že vlastně spousta těch genů původních, které byly v těch původních organismech,
je nyní kódována v jádře. Takže prostě geny přeskočily z symbionta, původního symbionta, do jádra. A my je tam jsme schopni najít, ale ty proteiny, které vlastně potřebují oni pořád ještě, aby fungovaly v nich, jsou tím pádem tvořeny na ribozomech v cytoplazmě, jo? Protože genová exprese normálních eukaryot funguje tak, že v jádře máme geny, tam vznikne mRNA, ta je transportována do cytoplazmy, tam jsou ribozomy a na ribozomech vzniknou proteiny. Takže máme najednou proteiny v cytoplazmě, které bychom potřebovali mít v organele a musí tam ty proteiny být transportovány. Takže semiautonomní organely, a to je jejich jako nakonec nejdůležitější vlastnost, si importují proteiny z cytoplazmy. Tady to LGT je laterální genový transfer, to je ten přeskok genů mezi dvěma genomy. Další učebnicová pravda je, že správná semiautonomní organela má alespoň dvě membrány, nebo v některých učebnicích se dočtete, že dvě membrány, ale může mít i tři nebo čtyři. To jsou zbytky prostě ještě těch původních membrán, budu o tom v některých případech mluvit. Takže, a když se koukneme do jakékoliv eukaryotické buňky, kromě jedné drobné linie prvoků, tak tam vždycky najdeme aspoň jednu semiautonomní organelu. Takže tam najdeme vždycky alespoň mitochondrii. V mnoha dalších eukaryotických buňkách potom najdeme plastidy, že jo, fotosyntetické. Takže vznik semiautonomních organel je nějaký starý, jo, zvlášť mitochondrie jako nejstarší známá semiautonomní organela. A pro eukaryoty jsou to velice důležité organely. Jo. Vždycky se tam v původním stavu produkuje nějaká energie, probíhají tam nějaké důležité biosyntetické dráhy a tak dále. Takže je to jako důležitá součást eukaryotické buňky. Tak. Z tohohle všeho, co jsem řekl, by se teda mohlo zdát, že ta věc je dost jednoduchá. Jo? Takže tady máme heterotrofního eukaryota, tady máme sinici, což je bakterie, že jo, prokaryotický organismus. Sinice si fotosyntetizuje, eukaryot chce taky fotosyntetizovat, takže tu sinici sežere, nezabije jí, donutí, aby mu posílala ty geny do jádra, že jo, ze sebe. A nakonec je z toho takovýhle fotosyntetický plastid a máme tady řasu. Takhle to teda nejspíš jako nikdy nebylo ve skutečnosti a ta věc je mnohem složitější. A já se nejdřív budu věnovat jevům jako na rozhraní vznikajících semiautonomních organel, symbiontů, definujeme si, co vlastně, čemu už se říká organela, abychom pak řekli, že ta definice vlastně je taková bezzuba. A zvlášť poslední dobou vývoj prostě vzniku vývoj výzkumu vzniku semiautonomních organel šel velice rychle dopředu. Takže zjišťujeme, že jako obvykle situace je mnohem spletitější, než co si přečteme v učebnicích nebo co se tak učí. A já rovnou tady přeskočím, zdánlivě to s organelami nemá nic společného, ale jenom zdánlivě. A to budou bakteriální symbionti hmyzu. Tady vidíme meru. Obecně hemipterní hmyz, jo, mery, molice, červci, křísy, ploštice, že jo, mají bodavě sací ústrojí a živí se tím, že sají xylem nebo floem rostlin, rostlinné šťávy. A když se podíváme, co xylémová nebo floemová tekutina obsahuje, tak pokaždé je to něco jiného. Ale například ve floemu je strašně moc jako sacharidů, takže energie získá ten hmyz dost. Ale není tam nic moc jiného zase. No a v xylému jsou anorganické nějaké sloučeniny, že jo? Ale zase tam nejsou vitamíny. Ty nejsou ani v tom floemu. Nejsou tam esenciální mastné kyseliny, esenciální lipidy a tak dále. A živočichové, kam bezesporu teda jako polokřídlí hmyz patří, jsou zcela jako neumětelové, co se týče jako metabolismu. Jo? My máme spousta látek je pro nás esenciálních. Všechno, rostliny si to všechno umí vyrobit, že jo? Aromatické sloučeniny, asi polovina aminokyselin, že jo? A tak dále, a tak dále. My to musíme přijímat v potravě. Ten hmyz to nemůže přijímat v potravě, protože to v té potravě prostě není. Takže jediné řešení pro něj, nebo měl by asi tak dvě řešení. Jo. Buď si jako zařídit, aby to uměl syntetizovat, a to se jim nikdy teda nepovedlo, anebo mít symbionty nějaké, a v tomhle případě jsou to teda prokaryotičtí symbionti, vždycky bakterie nějaké, které jim to nasyntetizují.
Takže všichni tyhle hmyzové vlastně, to samé, když nějaký hmyz žije na krvi třeba, jo, když saje krev, tak vždycky má nějaké specializované orgány, které se jmenují různě, ve kterých má vnitrobuněčné bakterie, které mu syntetizují všechny tyhle esenciální látky, vitamíny a spol. Tak a ta symbioza může trvat třeba 50 milionů let, 10 milionů let. A když nějaká bakterie žije v cytoplazmě takhle dlouho a ještě se předává čistě vertikálně, to znamená, že neumí přeskakovat mezi těmi dvěma jedinci, ale předá se na potomstvo tím, že vleze do zárodečných buněk a tím se předá do další generace, tak je prostě takové pravidlo, které platí skoro bez výjimky, že taková bakterie se začne redukovat. Jo, neplatí to pro archea třeba, kterých moc vnitrobuněčných není. Ale pro bakterie to platí. Jo. Tady prostě je citát přeložený, jo, že redukce genomu obligátně vnitrobuněčných bakterií je jako jedním z nejvíce jako uznávaných jevů na poli molekulární evoluce. Jo. Když máme někde nějakou bakterii, která se přenáší čistě vertikálně a trvá to nějakou dobu, tak se začne redukovat jí genom. Poznáme to, tu redukci poznáme tak, že se jí začne zmenšovat genom. A když k tomu nedochází, tak tam je něco zvláštního a je tam nějaká selekce na to, aby se ta bakterie nezmenšovala, ale za normálních okolností se to tak děje. A jak už jsem řekl, nejlépe tu redukci poznáme tak, že tomu osekvenuje mé genom a když je ten genom malý, tak řekneme vida, redukovaná bakterie. A zrovna symbionti, ti metaboličtí symbionti tohohle hmyzu jsou skutečně velice redukovaní. Jo, jsou to různé bakterie, bývají to alfa proteobakterie, beta proteobakterie, nebo se rekrutují z kmene Bacteroidetes, třeba jsou to Firmicutes, to jsou jména různých bakteriálních kmenů. A jejich volně žijící příbuzní nebo i normální jako paraziti, kteří se třeba přenášejí horizontálně, mívají genom o velikosti třeba jedné na půl, dvou megabází, jo? Milion písmenek, 2 miliony. Což je normální prokaryotický genom. Jo? Tyhle ty mají desetinovou. Tady vidíte, 100 kilobází je zatím nejmenší, známý takovýhle prokaryotický genom v symbiontovi, Nasuya, rodu Nasuya. A to je skutečně jako titěrný genom. Genomy některých plastidů jsou větší a dokonce genomy některých mitochondrií jsou větší než tohleto. Tady je nejmenší známý archebakteriální genom, 0,5 megabáze. Jo. Tady máme takový složitější graf, který nám jednak říká, teda, že když se nám zmenšuje nějaký libovolný genom, tak se stává AT bohatým na úkor GC. Já do toho nebudu moc jako zabrušovat teď tady, ale mění se prostě i složení bází vlastně je preferován no AT oproti GC. A tady máme různé bakteriální genomy a vidíme třeba Wolbachie, což je velice známá bakterie, o které ostatně uslyšíte na třetí přednášce od kolegy, tak ta má prostě, ta je sice parazit, ale už má ten jednomegový genom a obecně ty bakterie takhle prostě mají od jednoho do zhruba 10 megabází. A tady to červené jsou ty hmyzí symbionti různí a tyhle, ty, co máme úplně na kraji, to jsou ti metaboličtí redukovaní symbionti. Takže, abych shrnul tuhle tu část, tak my máme v různém hmyzu, a jak ukážu později, vlastně leckde jinde taky, metabolické symbionty prokaryotické, kteří jsou redukovaní a jejich genom je redukován, jako by to byl nějaký genom semiautonomní organely. Takže už teď se můžeme ptát, a jsou to teda symbionti nebo organely, že jo? A jak to vlastně poznáme, jestli je něco symbiont nebo jestli je něco organela. Tak, učebnicová pravda, arbitrární prostě hranice mezi symbiontem a organelou je, že organely importují proteiny z cytoplazmy, to znamená, jsou závislé na tom hostiteli, aby jim hostitel vytvořil nějaké proteiny, které si pak nějakým způsobem importují do sebe a tam je používají. Jo? A ta úplně, když půjdeme jako na ostří žiletky, tak ta úplně arbitrární hranice je, že stačí jeden takový protein a už tomu budeme říkat organela. Tak, ale to je zase učebnicová definice a učebnicové definice v biologii jako vzdorují
tomu, aby jako platili, že jo. Takže se nám ta hranice jako úplně rozmila. A já se ještě dostanu k tomu, jestli tomuhle teda budeme říkat symbiont nebo organela. Teď to ještě neprozradím. No, na tom obrázku, kdy jsem, jo, ale ať už je to symbiont, nebo jinak ještě, kdyby to byli symbionti, tak si dovedeme představit, že jsou na dobré cestě státi se organelami, že jo, tyhle ty bakterie. Genom už mají redukovaný, mimo hostitele stejně nepřežijou prostě, tak kdyby ještě náhodou neuměli importovat proteiny z cytoplazmy, tak se to prostě naučí a jsou z toho jako bona fide dobré organely. Problém ale je, že my často nevíme teda, co se tam děje nebo neděje. Ono totiž osekvenovat genom je jedna věc, to je takhle. A dokázat, že se něco někam importuje, to už je jako mnohem složitější věc a ne vždy prostě se nám to povede. Takže to často nevíme, jestli se něco někam importuje. A ono se ukazuje, že to není zase tak zásadní věc ve skutečnosti. No a další věc je, že když se podíváme do toho hmyzu, tak tam konkrétně je ta symbioza skoro vždycky multipartitní. To znamená, je tam víc než jedna takováhle bakterie. A je tam souhra mezi těmi bakteriemi. Jo? A my jsme zvyklí, že prostě je mitochondrie a ta komunikuje s cytoplazmou a jinak je to taková svoje vlastní jednotka semi-autonomní, že jo? A hraje si tak nějak sama pro sebe. No, není to teda pravda, ale je pravda, že mitochondrie máme jako jeden typ v cytoplazmě. Jo? Tak těchto bakterií redukovaných, možná symbiontů, možná organel, má tento hmyz teda v cytoplazmě svých buněk víc typů, a to nejméně dva. A to se dá krásně ukázat i na modelovém případu křísů. Vlevo je cikáda nějaká, vpravo je křísek, kdy oba mají dva ty symbionty. A jednomu se říká primární a druhému se říká sekundární. Důvody tady nebudu rozebírat. Tady je to obarvené tady je obarvené vnitřek těch jejich orgánů s těmi symbionty. Je to teda obarveno naopak. A je docela zajímavé, že ten primární symbiont je v tomhle případě stejný, to je bakterie rodu Sulcia, nebo symbiont rodu Sulcia. Jednou je nabarven zeleně, jednou červeně, ale to je dost jedno. Záleží na tom, kterou fluorescenční barvičku tam zrovna dáme. A toho sekundárního symbionta mají ale jiného. Jo? Jeden je Hodgkinia a jedno je Baumannia. Nicméně zase je to nějaká takováhle bakterie, přičemž ten primární právě patří do kmene Bacteroidetes a ten sekundární je v jednom případě alfa proteobakterie, v druhém gamma proteobakterie. Ta taxonomická příslušnost je dost jedno. Já jenom tím chci říct, že to jsou vlastně dost nepříbuzné bakterie všechno. No, protože alfa bakterie nejsou těm gamma zas tak moc příbuzné a Bacteroidetes to je ještě úplně jako jiná liga potom. A všechno je to redukováno, takže se nám redukují různé linie bakterií, jakmile prostě se stanou symbionty, kteří se přenášejí vertikálně, tak se nám zredukují. No a ty bakterie, ty symbionti tam musí být oba, aby vůbec ten systém přežil. Tak, máme méru, v tomhle případě tady to jsou dva druhy mér a ten má taky primárního a sekundárního symbionta, ten primárně zase Carsonella. A to, co vidíme tady, je dráha syntézy tryptofanu. Tryptofan, aromatická aminokyselina živočichové, teda tohle, to není, tady je tryptofan stejně, aromatická aminokyselina živočichové, prostě nějak jsou úplně chabrusové na to vyrobit si aromatické látky, že jo, takže to všechno musí přijímat v potravě, pro nás jsou to vitamíny, že jo, a tak dále. A ta syntetická dráha je poměrně složitá, obsahuje prostě nějaké enzymy, které živočichové úplně jako neznají, ale bakterie to samozřejmě umí. Bakterie si umí syntetizovat tryptofan. Ovšem ani jeden z těch symbiontů to neumí. A neumí to ani ten hostitel, neumí to ani ta mera. A teprve, když se celý ten systém dá dohromady, tak nám vzniká tryptofan. Protože ty symbionty fungují tak, že ten primární symbiont tu dráhu začne, udělá první dva kroky, udělá tohle. Jo, a umí syntetizovat antranilát, kyselinu antranilovou. Ale dál už to neumí. Ten druhý symbiont kyselinu antranilovou syntetizovat neumí, to znamená neumí tohle, ale za to umí celý ten zbytek. Ten hostitel pak umí jenom ten konec. Ten hostitel je k tomu taky potřeba, protože tomu dává to lešení, že jo? Má tam ten orgán, ve kterém ty bakterie mohou žít pospolu. Čili v tomhletom případě ta symbioza nemůže fungovat, pokud se jeden teda odstraní. No a když se teda
vrátíme úplně na začátek, kdy znova připomínám, my si podvědomně představujeme vznik semiautonomních organel takto, že tam byl nějaký hostitel jeden, nějaký symbiont jeden a z něj se stala organela, ale co když tam těch symbiontů bylo víc, že jo? A ono v některých případech klidně asi taky mohlo být. Tady je to ještě názornější, to je zase na mšicích pro změnu z jednoho rodu, které mají taky dva symbionty primárního a sekundárního. Nahoře to schéma je dost složité, ale když to převyprávím, tak z toho vyplývá, že oni si ty symbionty musí čas od času obměnit. Jo? Někdy to jsou stovky tisíce let, někdy to jsou miliony let. Ten primární symbiont tam vydrží déle, ten sekundární kratší dobu. A je to totiž tak, že jak se nám ti symbionti redukují, tak nakonec jako přijdou o příliš mnoho věcí a už jsou nefunkční a musí být nahrazeni a zaniknou úplně často. A ty primární symbionti, těm se to děje pomaleji než těm sekundárním, takže ty mšice musí ty sekundární si jako obnovovat častěji a můžou si chytat jiné bakterie, zotročovat asi ne, ale vstupovat s nimi do symbiozy a redukovat. Takže v přírodě se kolem nás pořád redukují nějaké bakterie, až zmizí, což je samozřejmě pro ně jako nevýhodné. Zmizet není úplně fajn, ale oni to nemůžou jako předpokládat dopředu, je jim tam dobře a nějak si nevšimnou, že pomalu se zmenšují, tak až mizí. No semiautonomní organely na to vyzrály, takže se nenechali zmizet a zůstal z nich to, co tam jako vidíme. Že jo? A tady to dole je zajímavá věc, to totiž jsou... To je součet dělá 12 a právě tolik je esenciálních aminokyselin pro mšice. Z 21 proteinogenních aminokyselin, které potřebují mšice dávat do svých proteinů, tak 12 je esenciálních, že si je neumí vyrobit a musí jim to vyrábět ty jejich hostitelé. Vždycky nalevo a napravo je, co umí ten primární symbiont sám vytvořit, a co ten sekundární. A ten průnik znamená, kdy tam počet těch aminokyselin nebo těch drah, kdy tam musí být oba ty symbionti, aby se ta aminokyselina mohla vyrábět. Teď u těch různých mšic je to různé, ale tady je to prostě polovina. Jo? Takže v tomhletom druhu 6 aminokyselin se vyrobí jenom, když jsou tam oba ti symbionti. Takže ona se nemůže zbavit jednoho, jo? A musí tam mít pořád oba. Když ten jeden zanikne, musí si nějakého dalšího najít. Takže z přírody známe takhle komplikované systémy, které by nám taky mohly naznačovat, že vznik semiautonomních organel není tak jednoduchý zase. A tady ještě to zkomplikuju tímhletím, a to je zase červec Planococcus citrý, červec citroníkový, zase jako polokřídlý hmyz. Ten má taky dva symbionty, primárního a sekundárního, ale v tomhle případě ten jeden žije uvnitř toho druhého, takže tady máme bakterii, která žije v bakterii. Jo, učebnicová pravda je, že přece v bakteriích nám nic nežije, protože mají stěnu a neumí fagocitovat a já nevím, co všechno. Ale jako tohle to se teda vzepřelo té učebnicové pravdě. Takže my máme červce a ten má ve své buňce tady ty modré bakterie, což je tremblája, je to beta-proteobakterie a tahle ta má uvnitř sebe červené bakterie, což je moranela, to se teď přejmenovalo, to je jedno. A to je gamma-proteobakterie, nepříbuzná bakterie. Jo, a dohromady zase tam jsou nějaké metabolické dráhy, u kterých musí být oba ti hráči tam, obě ty bakterie. A co je jako bizarní, že oni jsou různě redukovány, ty bakterie. Ta vnitřní není až tak moc redukována, ta má půl megabázový, čili 500 kilobází genom, takže je redukovaná třeba na půlku, řekněme. A ta modrá je ta jako super redukovaná, jo, ta má jenom něco málo přes 100 kilobází. Čili ten jakoby hostitel modrý toho červeného je mnohem víc redukován než to červené. Tak, a co když mitochondrie vznikala třeba tímhletím způsobem, že jo, a ne tím, jako, jak si to představujeme. A teď si položme otázku, teda, jestli jsou to organely nebo symbionti, čili podle té definice, jestli potřebují, víme, že spoustu toho neumí, a jde o to, jestli si umí vyrobit všechny proteiny, které potřebují, anebo jestli prostě některé musí importovat z cytoplazmy, abychom správně posoudili, jestli to jsou symbionti nebo organely. A ano, jsou nejméně dva proteiny dneska známé, které musí být importovány do těchto symbiontů, aspoň do některých. A ještě vtipná věc je, že
tyhle ty proteiny jsou konkrétně importovány do jejich stěny a pomáhají při rozdělení těch symbiontů. Takže ten hostitel má krásnou kontrolu nad tím, kdy se jim ty symbionti rozdělí nebo ne. Prostě buď jim ten protein tam pošle a oni se mohou rozdělit, nebo jim ho nepošle a mají smůlu. Takže jako per definicionem jsou to teda organely, ale už nikdy jim organely říkat nebudeme, vždycky jim už budeme říkat symbionty, protože konec konců ta definice, jestli je to něco organela nebo symbiont, je nám k ničemu, jak zjišťujeme. Jo, takže na jednu stranu máme mitochondrie a na druhou stranu máme nějakou nitrobuněčnou bakterii, ale je to vlastně spektrum se spousty přechody a nemůžeme úplně jako dát hranici, kdy je něco organela. Jo? Určitě nikdy nebudeme mitochondrii říkat symbiont, a volbachy, bakterii nikdy nebudeme říkat organela, pokud ze z ní organela nestane nějaká. Ale, takže lámat si hlavu nad tím, jestli je něco už organela nebo ještě ne, jako nedává úplně smysl. Tady máme tři takové více nebo méně redukované systémy symbiontů, hodně studovány, takže jedno je z toho červce, kdy prostě jsou tam ty dvě bakterie, jedna je strašně redukovaná, druhá je trochu méně redukovaná, to je to, co jsem říkal vlastně, je tam nějaký import proteinů, tam asi je. Pak se docela zkoumá tady to kinetoplasty, bakterium critidy, kinetoplastea je skupina prvoků protist, patří tam třeba trypanozoma, původce spavé nemoci nebo leishmanie. Tak to je bakterie, která je poměrně málo redukovaná, má jako skoro megabázy, takže ten její genom je nějak redukovaný, ne moc, ale importuje si docela dost proteinů, takže zase bychom tomu měli říkat organela, nikdo tomu organela říkat nebude. No a tohle to je takzvaný chromatofor Paulinelli. Paulinella je taková krytenka, měňavka prostě, ještě se k ní dostanu. A o té se to vypadá jako synice, prostě je to fotosyntetická struktura, která vypadá úplně jako synice. A taky se myslelo, že to je synice. Pak se tomu osekvenoval genom, zjistilo se, že to má, že je redukován asi na třetinu oproti volně žijícím synicím, fajn, pořád by to mohla být synice, ale dneska už víme, že potřebuje importovat stovky proteinů a že to je vlastně plastid, chloroplast. No, a dlouho se říkalo, že to je symbiont. Takže máme spoustu příkladů organel, kterým budeme až do smrti říkat symbionti. A máme některé příklady jasných symbiontů, kterým zase... Teď jsem se do toho zamotal, takže znova máme prostě příklady jasných organel, kterým někteří lidi budou navždy říkat symbionti. A máme jako něco, čemu budeme jako... co jsou symbionti, ale někdo tomu říká organely, je to komplikované. Zase se mi to nepovedlo, ale věřím, že prostě chápete, co jsem chtěl říct. Tak. Takže arbitrární hranice nefunguje a původ mitochondrií a chloroplastů je otázka, jestli je takhle jednoduchý. No, odpověď zní, že asi ne, což se vyjádří taky tím, že my vlastně u těch nejstarších, to znamená u mitochondrií a u chloroplastů vyšších rostlin, jak ukážu, ani pořádně nevíme, z čeho vznikly, i když zase v učebnicích se dozvíte, že to je krystalicky jasné, ale není. Tady jenom příklad, že těch redukovaných symbiontů je spousta. Tady máme lezonka, což je nálevník, že jo, který pochoduje pomocí takhle skupin bičíků. A v moři, u nás taky, tenhle druh je mořský, ale teda sladkovodní, ale pak jsou mořské druhy a ty mají v sobě spoustu redukovaných symbiontů, takže třeba 163 kilobází genom. Jo. Vůbec nic se o nich neví, jenom že existují, jsou to nějací metabolističní symbionti, ale kam se koukneme v přírodě, najdeme takovéhle redukované bakterie symbiotické. Něco z toho jistě by mohly být organely, ale u většiny nevíme nic. A pak je tady ještě další komplikace a ta věřím už je poslední, kterou budu zmiňovat. A to je, že my si představujeme vznik semiautonomních organel tak, že prostě příroda je krásná, harmonická, organismy se mají rádi, jsou na sebe hodné. Není to tak, prosím vás. Jo. Takže organely mohly vzniknout klidně z parazitů, úplně bez problému. Mnoho z nich vzniklo z kořisti, to taky víme. Jo. Že to není tak, že prostě přijde nějaká řasa a řekne... Já tady umím fotosyntetizovat, mám málo oxidu uhličitého, dám ti trošku těch cukrů a ty mi za to dáš oxid uhličitý, pojď. Jo. A takhle to skutečně nejspíš nebylo.
na začátku mohly být jako negativní vztahy, a to výrazně. A ty bakteriální symbionti jsou často pěkní prevíti a jako mají pojištěno, že se jich ten hostitel nezbaví, ani když jim neprospívají, i když jsou to třeba paraziti. Takže tady je příklad prvoka bodosaltans, to je malinká buňka, která je zcela běžná prostě ve znečištěných vodách, je úplně všude. A ta má v sobě zase nějaké bakterie poměrně redukované. A ty používají hned několik, a ty toho hostitele narkotizují. Činí ho na sebe závislým, ať už mu prospívají nebo ne. A to pomocí takzvaného toxin-antitoxin systému. Tady je zase nějaký složitý přehled toxin-antitoxin systému u prokaryot, ale to funguje tak, že ta bakterie do toho svého hostitele vylučuje nějaký protein nebo peptid, který je jedovatý v tom smyslu, že prostě toho hostitele zabije úplně jako bez výjimky a poměrně rychle. To je toxin. Pak taky vylučuje antitoxin, což je jiný protein nebo peptid nebo RNA případně, která ten toxin inaktivuje, učiní ho neškodným. Takže když tam je komplex toxin-antitoxin, nic se neděje. A teď ten antitoxin vydrží kratší dobu než ten toxin. Takže když by se ten hostitel měl tendenci toho symbionta zbavit, tak se ho zbaví, to je v pořádku, ale je tam komplex toxin-antitoxin, antitoxin se stane inaktivním, nový se tam netvoří a zaktivuje se toxin, který tam je, hostitele zabije. Jo, takže na začátku semiautonomních organel mohlo být něco takového klidně. Jo? Prostě ti prokaryoti udělají všechno pro to, aby se udrželi tam, kde se chtějí udržet a jako není s nimi řeč ve smyslu, jako, tak ty mi vyrobíš nějakou aminokyselinu, jo? Tak si tě tady nechám. Jo? Musí se ho tam nechat, i když nechce. A to samozřejmě, že ty vztahy jsou mutualistické potom třeba dále, je taky jasná věc, protože když se ta bakterie přesunuje mezi hostiteli vertikálně, to znamená skrz potomstvo, tak jí samozřejmě potom začne záležet na tom, aby těch potomků ten hostitel měl co nejvíc. A to zajistí tak, že tomu hostiteli pomůže nakonec, přece jenom, i když na začátku třeba by na to ani nepomyslela. Takže to, co předchází vzniku organel, může být jako velice komplexní, komplikované. Jo, můžeme se poučit z nějakých systémů, co tady teďka máme. A tohle všechno se může vztahovat i na začátek třeba mitochondrií prastarých. Tak, když teda máme něco v cytoplazmě, tak se nám to redukuje, to platí pro prokaryoty, ale platí to i pro některé eukaryotické symbionty. A díky tomu taky většina semiautonomních organel ve skutečnosti vznikla z eukaryot, nikoli z prokaryot teda. To, co vidíme tady, je měňavka rodu paraméba nebo neoparaméba. A ta má v cytoplazmě vedle jádra něco, co vypadá ještě jako druhé jádro, ale není to jádro, je to samostatný organismus ze skupiny kinetoplasty a takový hodně redukovaný eukaryot. A tam ten má metabolickou funkci a zase prostě ten hostitel s tím symbiontem spojí síly, aby dohromady mohli vytvořit něco, co každý jeden z nich vytvořit neumí. A tenhle ten symbiont rodu Perkinsella, teda se to jmenuje, už neumí žít volně. Je to teda příbuzný toho boda, kterého jsem ukazoval na předchozím slajdu, nebo té trypanosomy ostatně. Už neumí žít samostatně, tak nějak se polorozpustil v tom hostiteli, má docela malý genom na eukaryota, rozhodně nejmenší genom z té skupiny, do které patří, a je taky na dobré cestě, aby se stal organelou. Zatím se tomu organela neříká, ale chci tím ukázat, že tohleto redukce nebo rozpouštění, chceme-li, symbiont vertikálně se přenášejících symbiontů cytoplazmatických se týká i eukaryot, nejenom prokaryot. Jenom v prokaryotech je to úplně jasná věc. U eukaryot o tom ještě tak moc nevíme. No, to byl teda úvod a teďka už se dostaneme k těm jasným organelám, jo? Že nebudeme muset jako zkoumat až na výjimku, ke které se stejně nedostaneme. Jestli to teda je symbiont nebo organela. Můžeme se ptát teda, kolikrát vznikly, neboli kolik různých semiautonomních organel máme. No, máme teda mitochondrii, ta vznikla jenom jednou, a všechno ostatní jsou plastidy, neboli aspoň původně fotosyntetické organely. A ty vznikly nejméně 10krát teda. Nejspíš víckrát. A bohužel před 20 lety jsme si byli jistí, kolik vzniků, nezávislých vzniků plastidů známe, dnes to nevíme.
Tady nám ten pokrok trošku prostě nepomohl v tomhletom případě k vědomostem. To, co je podtržené, je z prokaryot a to nepodtržené je z eukaryot. Takže zase v učebnicích se dočtete, že semiautonomní organely, mitochondrie a chloroplasty vznikly teda z prokaryot, tak takhle, jak jsem to řekl, je to pravda, protože chloroplast je typ plastidů, co teda vznikl z prokaryot. Ale obecně ty semiautonomní organely mnohem lépe zjevně vznikají z eukaryot než z prokaryot. Udělat si skutečně organelu takovou, aby byla už plně integrovaná z prokaryot, je asi těžší než z eukaryot, což není úplně intuitivní teda. A já se budu zvlášť věnovat mitochondrií a plastidům. A spousta věcí, co řeknou o mitochondriích, bude platit i pro ty plastidy, protože ty principy jsou tam tak nějak podobné. Při vzniku těch semiautonomních organel se zjevně děly nějaké podobné věci, konvergence, nebo paralelně. Takže jenom k mitochondrii nejdříve. Mitochondrie má teda většina eukaryotických buněk, všechny kromě jedné drobné skupiny eukaryot, která se jmenuje oxymonadida. A typická mitochondrie, tak jak ji známe a jak se prostě zase ukazuje v učebnicích, vypadá nějak takto, čili má vnější a vnitřní membránu, takže je obalena dvěma membránami, semiautonomní organely jsou obaleny dvěma membránami. A ta vnější ještě vybíhá v různé výběžky, které se jmenují krysty mitochondriální. A různé eukaryotické skupiny mají různý tvar těch kryst, já to tady nebudu úplně ukazovat. Tak, mezi membránami je mezimembránový prostor, celkem logicky uvnitř je mitochondriální matrix a v matrixu teda leží i genom mitochondrie, pokud tam je a většina mitochondrií nějaký svůj genom má. A teď panuje taková jako mezi neodbornou veřejností nepanuje úplně shoda o tom, jakého původu jsou mitochondriální membrány. Ovšem mezi odbornou veřejností panuje 100% shoda a obě mitochondriální membrány jsou z předka mitochondrie, nejsou eukaryotického původu. Jo, a protože víme, že mitochondrie vznikla v rámci kmene alfa proteobakteria, tak prostě obě ty membrány mitochondriální jsou alfa proteobakteriálního původu. A to se dá, a já když zkouším prostě studenty z předmětu protistologie, tak oni vědí teda, že samozřejmě z přednášky, že obě ty membrány mitochondrie, ale i chloroplastu teda jsou prokaryotického původu. A já se jich zeptám, jestli teda alfa-proteobakterie mají dvě membrány a oni řeknou, že ne a už se dostanou do nějakého ekologického sporu, protože kde by se tam vzala ta další membrána druhá a jak bychom věděli, že je proteobakteriálního původu. Ono je to totiž tak, že už i ti předkové mitochondrii, ty bakterie, prostě ty dvě membrány mají. Jo, takže zase, jako až se dočtete v učebnici, že bakteriální buňka není kompartmentalizována a že má kolem sebe jednu membránu, no tak je to pro většinu bakterií neplatí. Asi řada z vás ví, že prostě bakterie mohou být podle charakteru stěny buď gram pozitivní nebo gram negativní. Jo? Tohle to slovo je dosti známé a souvisí to s tím, jak se jim ta stěna barví nebo nebarví, respektive když ji nabarvíme, tak jestli se nám potom odbarvuje nebo neodbarvuje. A většina bakterií, a to i předkové mitochondrií a chloroplastů, jsou gram negativní. A gram negativní bakterie se vyznačují tím, že mají jako tenčí stěnu z hodně vrstev a jedna z těch vrstev je biologická membrána, čili oni mají cytoplazmatickou membránu a nad ní mají ještě jednu membránu, která je součástí stěny. Tady vidíme escherichy, což je, že jo, co to je gamma proteobakterie, doufám. Vidíme, že má dvě membrány kolem sebe. Takže nás už nemůže překvapit, že obě ty membrány se nám zachovaly jak v mitochondrii, tak v chloroplastech. Jo, takže až uslyšíte, že vnitřní chloroplastová membrána je ze sinice a vnější je fagozom, nějaký typ trávicí vakuola, je to nesmysl, prosím vás. Víme to velice dobře. A sinice jsou taky gram negativní bakterie, takže mají taky dvě membrány a obě se nám zachovaly v tom chloroplastu. Tak a funkce mitochondrie, tak ty jsou, ta hlavní je známá všem, nějaký energetický metabolismus. Jo. Krebsův cyklus, kde prodýcháváme, ne prodýcháváme, kde likvidujeme prostě uhlík z glukózy, že jo, oxidativní fosforilace, kde si vytváříme spoustu ATP, beta oxidace mastných kyselin, kde likvidujeme tuky, mastné kyseliny. To všechno jako nám dává docela dost energie. To, co už jako se neřekne většinou, že tam je spousta dalších funkcí. Jo,
syntetizují se tam nějaké látky, které jsou třeba toxické, nebo kdy jsou toxické meziprodukty a je dobré to jako nemít v cytoplazmě úplně. Jo, takže některé proteiny mají v rámci svého aktivního centra takové komplexy anorganické síry a anorganického železa a prostě, když máme dvoumocné železo někde, tak to je jako dost toxická věc a nechtěli by to mít cytoplazmě. Jo. Někteří eukaryoti to zvládli mít cytoplazmě, ale většina ne. Hem se tam může. Jo. Hem je třeba ve slovu hemoglobín. Jo. To je prostě tetrapyrolové jádro, taková dost komplikovaná sloučenina zase, ve které je třeba železo. Jo. Steroidy třeba se tam mohou syntetizovat. Dál, mitochondrie nám prodýchává kyslík, čímž nás ho jako docela úspěšně zbavuje, což je dobře, jo? Kyslík je jedovatý. A pak řada mitochondrií různých skupin má své vlastní funkce, takže třeba hnědý tuk novorozenců, že jo? Nebo hnědý tuk u savců obecně funguje přes mitochondrii. Signalizace různé a tak dále, regulace atd. To, co se delší dobu ví, že peroxizomy, což je jiná sorta organel, která není semiautonomní, to je skutečně eukaryotický vynález, tak prostě vzniká částečně vypučí z mitochondrie třeba taky. Jo. Takže jsou tam, na mitochondrie se účastní spousty pochodů, ale to, co my vidíme na ní vždycky, je prostě ten energetický metabolismus. Já nepůjdu do hloubky, jo, jenom tady Krebsův cyklus nebo cyklus trikarboxylových kyselin, kde prostě likvidujeme glukózu, že, nebo to spiruvá, to, co z glukózy zbývá, takže tady nám jde oxid uhličitý, tady prodýcháváme kyslík v dýchacím řetězci a získáváme strašně moc ATP. Beta oxidací mastných kyselin získáváme strašně moc ATP. Jenomže to všechno je závislé na kyslíku. Jakmile se nám tady ztratí kyslík, tak všechny tyhle energetické funkce jdou do háje. Takže existuje celá řada mitochondrií, která je nemá. Ale přesto se nám v té buňce zachovávají, protože mají prostě i jinou tu funkci. A ta jedna z nejzákladnějších funkcí je tahle, takže i proto je tam ta mitochondrie důležitá. A i proto i u organismů, kde se už vůbec nepodílí na energetický metabolismus, se nám obvykle nějakým způsobem zachovala, opět říkám asi po třetí, kromě jediné eukaryotické skupiny, kde úplně zanikla. A dostáváme se teda k původu mitochondrie. Zase známá pravda, kterou dnes už skoro nikdo nespochybňuje, že mitochondrie vznikla v rámci alfa proteobakterií. To je bakteriální kmen, který je i dnes ještě tady na světě a je diverzifikovaný hodně druhů, ekologicky diverzifikovaný. Takže tam patří třeba známé rikecie, což jsou vnitrobuněční paraziti, kteří umí krást ATP. Mitochondrie produkuje ATP do cytoplazmy, rikecie krade ATP z cytoplazmy. Patří sem ale i tahle ta bakterie Rhodospirillum, což je fotosyntetická bakterie. Když má kyslík, tak je to heterotrof, normálně dýchá. A když kyslík nemá, tak spustí fotosyntézu anoxigení a používá síru teda místo vody, nebo ano, síru nebo sulfan místo vody. A všimněte si, že má to, co teda mívají fotosyntetické bakterie, že má nějaké měchýřky, výchlipky cytoplazmatické, čili vnější membrány. Připomíná nám to krysty mitochondriální. Do alfa-proteobakterií patří hlízkové bakterie, jo? Řád Rhizobia, ale se jich tam strašně moc. Pak je tam řada liní, které vůbec nevíme, jak vypadají. Ale protože se sekvenuje strašně moc mořské vody na blind, řekl bych, tak se získalo strašně moc sekvencí genomů různých skupin alfa-proteobakterií, které nikdo nikdy ještě neviděl, ale jako ani mikroskopu. Takže jako si můžeme právě klást otázku, no dobře, z alfa-proteobakterií, ale to nám jako moc neřekne, ze kterých alfa-proteobakterií. A tady už jsme tak trošku v háji. A teď je to důležité, jo, protože kdyby byla z Rhodospirill, tak by to vlastně mohl být plastid na začátku. Mohl by prostě fotosyntetizovat ta mitochondrie. Anoxicky, teda anoxigeně. Kdyby to bylo z rikecí, tak by to byl na začátku parazit, a který se jako ochočil, že jo. A tak dále. No, jenomže rekonstruovat evoluci bakterií je dodnes, obzvlášť tu hlubokou, tu dávnou, je tak nějak dost nemožné. A bakterie je dost stará, teda bakterie je hodně stará, ale mitochondrie je taky dost stará. Mitochondrie je stará nejméně 1,5 miliardy let, spíš ještě starší. Jo. Je to prostě nejstarší známá semiautonomní organela. A za tu dobu se toho hodně stalo.
A už prostě takhle dávno, před 20 lety, se tak nějak vědělo, že charakter evoluce, že jo, prokaryot obecně a alfa proteobakterii zvlášť, že to není úplně strom, ale síť. Jo? Takže prostě tady máme 1000 možných variant, čemu mohou být mitochondrie příbuzné. A nejčastěji se mluvilo právě tady o rodospirilu a o rikecii. A většina lidí se klaněla k rikecím, protože to dává větší smysl přece jenom. Jasně, cytoplazmatický parazit kradl ATP, pak se to jako otočilo, začal to ATP produkovat a dávat do cytoplazmy. Krásná věc prostě. No, až na to, že to tak není. A dnes se zdá, že mitochondrie buď reprezentuje nějakou starobylou, strašně hluboce se větvící linii alfaproteobakterií, ze které se nám už nic jiného nezachovalo, nebo jsme to neobjevili. A nebo dokonce, že to není ani alfaproteobakterie jako taková, ale že to je blízce příbuzné alfaproteobakterií, nebo je to sesterské alfaproteobakterií. Takže dneska říkat si, jestli je to spíš rodospirilum nebo spíš rikecie, nedává vůbec žádný smysl. Není to ani jedno z toho. Je to nějaká nám neznámá linie alfaproteobakterií, takže samotné filogenetické stromy nám jako nepomohou k tomu, abychom si rekonstruovali, co byla mitochondrie na začátku. Takže u ní nevíme ani pořádně, z čeho vzniklo. Pořád platí alfaproteobakterie nebo jejich blízcí příbuzný, o tom nikdo nepochybuje, ale vůbec nevíme, která to je teda. Tak tohle jsem si sem dal spíš pro sebe, abych na to nezapomněl, spíš než, že bych to chtěl úplně vysvětlovat do důsledku. Ale další otázka je teda, kdy mitochondrie přišla do eukaryotické buňky. A v současné době není konsenzus mezi vědci a vědci se hádají. Jo? Jsou tři školy. Jedna vyznává early mitochondrion hypotézu, neboli teda, že mitochondrie přišla strašně dávno do eukaryotické buňky a že se vlastně účastnila eukaryogeneze. Jo, že když vznikala eukaryotická buňka, tak přišla mitochondrie a jenom díky příchodu té mitochondrie, nebo nejenom, ale kdyby ta mitochondrie nepřišla, tak by ani eukaryoti nemohli vzniknout. Oproti tomu je late mitochondrion hypotéza, které se přikláním já, pokud by někoho zajímá můj názor, že samozřejmě mitochondrie je stará, jo, a poslední společný předek všech dnes žijících eukaryot, neboli LECA, známá zkrátka poměrně, mitochondrie měl, ale že nemáme úplně doklady pro to říct, že se zrovna účastnila eukaryogeneze. Čili dneska prostě pořádně nevíme, jestli přišla hodně brzo, nebo jenom brzo do eukaryotické buňky. A nebo jestli přišla vůbec do eukaryotické buňky, že jo, jestli nepřišla do archeální buňky. Jo, tady máme složitý obrázek, který ukazuje prostě eukaryogenezi, které se už účastnila mitochondrie. Já do toho nebudu zabředávat dál, prostě jenom ta message je, že vlastně nevíme. Víme, že je stará mitochondrie, ale jak stará je to úplně tak, jako zase taky nevíme. No. Je to semiautonomní organela, měla by mít redukovaný genom a taky, že ano. To už máme 12.48, koukám. Tak to se o plastidech toho moc nerozvíte, ale to nevadí. Takže když si vezmeme nějakou normální alfaproteobakterii, tak ta má genom velký 1 megabázi klasicky, nějaké parazitické typu rikecie a spolu má třeba 0,5 megabáze, jo? 500 kilobází, 500 tisíc písmenek. Tak naše mitochondrie má 16 tisíc písmenek nebo 16,5, takže je prostě redukována skoro na setinu, jo? Nebo na padesátinu. A kóduje si 16 proteinů. Je tam 16 protein kódujících genů, pak si kóduje transferové RNA, ribozomální RNA, to nás za stolik jako úplně netankuje. Takže si kóduje 16 proteinů. Aby mohla fungovat mitochondrie, potřebuje jich třeba 500 těch proteinů. Takže všechno ostatní musí importovat z cytoplazmy a musí to vyrobit ten hostitel. Takže mitochondrie splňují tu definici nebo tu podmínku, že mají redukovaný genom. Takhle vypadají mitochondrie skupiny Jacobida, což je zapomenutelná skupina asi 20 druhů prostě takhle bičíkovců sladkovodních a mořských, kteří nejsou ničím významní, kromě toho, že mají úplně nejvíc protein kódujících genů v mitochondriálním genomu a mají ten jejich genom je nejvíc podobný bakteriálním. Jo, tady vidíte těch písmen, těch značek, co kódují mnohem víc, než jsme viděli v té
nebohé lidské mitochondrii, ale pořád je to jako 100 genů, není to 500, není to 1000, kolik by potřebovali. A ta délka je prostě 70 kilobází třeba, no, není delší. Takže i ta nejpůvodnější mitochondrie má prostě už ten genom strašně zredukovaný, protože to je taky stará organela. No, a teď tohle je poměrně složitější. Takže když máme genom mitochondrie, který si kóduje třeba 16 proteinů, nebo 20, nebo 50, nebo při nejlepším 100, ale potřebuje jich zhruba, jak jsem říkal, 500, nebo se soudí, že to bude k 1000, tak ano, všechno ostatní musí teda jaksi importovat z cytoplazmy. To znamená, že ty proteiny se udělají v cytoplazmě a nějak se musí rozeznat tou mitochondrií a dostat se do té mitochondrie. A takhle to očekávali bychom, že když zjistíme, když vezmeme mitochondrie, což umíme, jo, prostě rozbít tu buňku a vzít jenom mitochondrie, zanalyzovat, co tam je za proteiny, neboli zjistit, co má i proteom. Proteom je soubor proteinů. Tak bychom očekávali, že to budou proteiny alfa-proteobakteriálního původu, že jo, což je předek mitochondrie. Z nichž většina sedí teda v jádře, většina genů pro ně sedí v jádře, ale ty proteiny jsou teda importovány tam, neboli to, co bylo kdysi bakteriální, si ta mitochondrie bere zpátky. A opak je pravdou, tady je zase jiný složitý obrázek. Když totiž sledujeme, co za proteiny skutečně leze do mitochondrie, tak zjistíme, že alfa-proteobakteriálních jich tak moc není, ale že tam leze strašně moc eukaryotických proteinů. Nakonec časových důvodů přeskočím tady tohle, podívejme se jenom tady na to. Kdy oni se teda dívali, vzali mitochondriální proteom a u každého proteinu se dívali na původ filogenetický, jo, a zjistili, že prokazatelně alfa-proteobakteriálního původu je asi tak jako, co to je, 20% možná. Pak tam bylo něco, co je nějak obecně prokaryotického původu, buď nezjistitelného ze krev bakterie to je, anebo z úplně jiných bakteriálních skupin. A pak je tam něco, kde vůbec jako netušili, z čeho to mohlo vzniknout. Ale pak tam byla skoro polovina proteinů prokazatelně eukaryotického původu. Takže i kdybychom sloučili tyhle tři dohromady a řekli, tak to je asi původně z té alfa-proteobakterie ještě kdysi, tak pořád je tam skoro polovina eukaryotických. Takže mitochondrie je svým složením tak zhruba z poloviny eukaryotická a z poloviny, nebo menší poloviny, prokaryotická. Takže představovat si mitochondrie jako nějakého symbionta je samozřejmě nesmysl, protože je to jako plně integrovaná část eukaryotické buňky, která svým složením je navíc nejméně z poloviny eukaryotická skutečně. Takže alfa-proteobakterie nám jaksi zaplavila buňku svými proteiny, všemi možnými, ale my jako na oplátku za trest jsme zaplevelili mitochondrii svými vlastními proteiny. Jo. Takže eukaryotická buňka je samozřejmě mozaika a mitochondrie je taky mozaika, není to symbiont prostě žádný. Tak další složitý slide je, tak tady nám ukazuje, jakým způsobem lezou ty proteiny do mitochondrie. A to je ve skutečnosti klíčová věc. Jo, protože třeba import, že jo, je tím tou definicí semiautonomních organel. A nebudu to tady úplně brát do důsledku. Důležité je, že ty proteiny musí prolézt přes obě mitochondriální membrány a ještě musí být rozeznáno, že ten konkrétní protein patří do mitochondrie a ne jinam. K tomu slouží značka, čili když si představíme protein jako polypeptidový řetězec, denaturovaný, natáhlý provázek a složený z aminokyselin, že jo, z aminokyselinových zbytků, tak tam na jednom konci často bývá značka třeba i několika desítek dalších aminokyselin a tu značku rozeznává ten systém a řekne si, vydá a tohle patří do mitochondrie. Tak za tu značku chytne, jo, a protáhne to skrz takové pory, nebo oni to nejsou pory, jsou to trubky vlastně skrz tu membránu, přes vnější i přes vnitřní a protáhne to, takže ten protein je tady vevnitř, v mitochondrii tam, kde má být, případně se dostane do těch membrán, když se tam potřebuje dostat. Ta značka ale vadí, jo? Ta značka vadí funkci, protože asi víte, že ty proteiny se musí smuchlat správným směrem, že jo, k tomu mají různé pomocné proteiny, aby mohly fungovat. Proteiny nefungují jako tkanička. Takže se tady ta značka odstřihne a pak se ten protein správně zabalí do správné konformace.
Tomu se říká TIM-TOM komplex. TIM je transport přes internal vnitřní mitochondriální membránu, TOM je transport přes outer vnější mitochondriální membránu, TIM-TOM komplex. A to je prostě z hlediska mitochondria a jejího života zcela zásadní věc, protože díky tomu získává proteiny z cytoplazmy. Tak, to bylo rychle o mitochondriích a situace s plastidy je ještě mnohem složitější. A já to nestihnu, takže někam dojdeme s plastidy, já to někde skončím. Díky plastidům máme svět barevný, že jo, samozřejmě spousta pigmentů je i ne fotosyntetických, jo, ale když se podíváme ven do krajiny, tak většina barev, co tam vidíme, obloha, voda a zeleň, že jo. A zeleň je díky chlorofilům a případně přídatným fotosyntetickým barvivům v plastidech. Takže plastidy obecně jsou fotosyntetické organely. Tak, já se jenom zeptám, prosím vás, kdo z vás viděl tento obrázek? Ruku nahoru. Tak, a kdo si je vědom toho, že je špatně? Ruku nahoru. Aspoň jeden. No, je to nádherný obrázek a je špatně, bohužel teda. Takže se v učebnicích bude ještě propagovat desítky let, ale prostě bohužel neplatí. Klíčová ta prostřední část vůbec neplatí. Tak, ale nejdříve. Mitochondrie jedna vznikla jednou, ať už vznikla jakkoliv, tak prostě vznikla jednou. Je původem prokaryotického původu, ať už je to teďka eukaryoticko-prokaryotická mozaika, tak víme, že vznikla z okruhu alfa-proteobakterií. Plastidy jsou všechno ostatní semiautonomní organely, takže vznikly nejméně 10x nezávisle na sobě. A ještě máme plastidy různých řádů. To je asi taky poměrně známá věc. Chloroplasty vyšších rostlin vznikly tak, že předek rostlin sežral synici, prokaryotický organismus a udělal si z ní chloroplast. Tak, takovým organismům budeme říkat primární řasy, takže vyšší rostliny jsou primární řasy, jakkoliv se to může zdát divné. A ten plastid tomu budeme říkat primární a můžeme mu říkat chloroplast, zvlášť u zelených rostlin, to chloros je žlutozelená barva, že jo, řecky, což u těch rostlin tak nějak zhruba platí. No ale, takže máme synice umí fotosyntetizovat s oxigenní fotosyntézou, pak ty primární řasy umí fotosyntetizovat vyšší rostliny, ale třeba taky ruduchy, zelené řasy a pár dalších linií. A i ty primární řasy, ty buňky primárních řas, čili nějaká jednobuněčná zelená řasa, se sama může stát plastidem. Čili tady vidíme právě vznik semiautonomních organel z eukaryotických organismů. Čili nějaká zelená řasa nebo ruducha si fotosyntetizuje, přijede nějaký organismus, sežere ji a udělá si z ní plastid. Takovému plastidu budeme říkat sekundární plastid, té řase, co vznikne, že jo, fotosyntetizuje to, budeme říkat sekundární řasa. Sekundární řasy mývají 3 nebo 4 membrány a takovou sekundární řasou je třeba krásnou očko rodu Euglena nebo asi skrytěnka rodu Cryptomonas. No a tohle se nám může opakovat. Kolikrát se to může opakovat, nevíme, ale když víme, jak vznikly sekundární plastidy tím, že byla požraná sekundární řasa a zredukovala se na plastid, tak víme, jak vznikají terciární plastidy, že se sežere sekundární řasa, třeba to krásné očko nebo skrytěnka a zredukuje se na plastid. Výsledek je, že zase máme nějakou řasu, budeme ji říkat terciární řasa a bude mít terciární plastid. Tohle ukázky nejméně terciárních plastidů z přírody jsou známy už desítky let, jakože třeba 2 desítky let. Dnes se ale domníváme, že existují i kvartérní řasy, to znamená, že něco sežralo i tu nebohou terciární řasu, zredukovalo si tu buňku na plastid a vznikly kvartérní plastidy. My jsme přesvědčeni, že nějaké kvartérní plastidy jako na světě existují, ale nevíme, které řasy je mají. Je to ostuda, ale je tomu tak. A vlastně tohleto schéma nám ukazuje dobovou představu, jak to skutečně běželo v přírodě. Jo? Čili tady nahoře máme primární symbiozy, neboli plastidy, které vznikly ze synice, primární plastidy. A ty vznikly dvakrát. Jo? Tady máme ve dvou evolučních linií. Tak tomu věříme i do dneška. Víc vzniků neznáme. Prostě sežrat synici a udělat z ní úplně plastid je věc poměrně vzácná. Ty komplexní plastidy, sekundární, terciární, kvartérní, to je tady to celé, tak ty vznikaly jako mnohokrát a zjevně jako zotročit si řasu a udělat si z ní plastid je jednodušší, než to udělat ze synicí. Tady jsou 3 prostě základní
části, čili vznik primárních plastidů ze sinic. Tady to je jako vznik, tady ta část je vznik sekundárních plastidů z primárních řas. A ty jsou buď ze zelených řas, a tomu věříme do dneška, anebo z ruduch, a tomu tak úplně nevěříme. A k těm ruduchám, a k tomu se teda nedostanu, se pojí chromalveolátní hypotéza. A pojí se s tím taxony jménem chromista a chromalveoláta. To jsou taxony eukaryot, které se běžně učí prostě, že jo, na středních školách a tak dále. A zase je tu setrvačnost učebnic a tak dále. Prostě chromista ani chromalveoláta už 9 let nejsou. Jo? Ačkoliv jsou třeba v rámcovém plánu, nebo já nevím, tak prostě nejsou. A jako my za to nemůžeme. Jo? Takže určitě všichni uslyšíte mnohokrát chromista, chromalveoláta, bohužel ne. A pak je tady ještě takový ocásek, kdy obrněnky se splašily ze řetězu a dělají si strašně moc nových plastidů, včetně terciárních, než si teda myslíme, že kvartérních spíš. A k tomu už se teprve nedostanu, to jsem dokonce ani neplánoval. Tak. Něco krátce o primárních plastidech. Čili plastidy, které vznikly skutečně ze sinic prokaryotických organismů. Takže jsou to takové jako analogy mitochondrie, které taky vznikly z mitochondriálních plastidů. Ty jsou teda obaleny dvěma membránami. Obě membrány pocházejí z té sinice, protože sinice jsou gramnegativní, to už jsem trošku vysvětloval. A známe dva vzniky a ty jsou jako různě staré a to je dobře, protože jeden je mladý, jeden je starý, takže když studujeme oba, tak můžeme porovnávat, co se teda dělo, jak rychle se redukují vlastně ty organismy a přitom tam ještě zůstávají. Takže ta jedna skupina se jmenuje archeplastida, což je obrovská skupina zahrnující všechny možné řasy, především vyšší rostliny, jo, takže předkové vyšších rostlin sežrali sinici, zelené řasy, ruduchy, a pak další nějaké řasy, které nás teď nebudou zajímat. To se stalo nejméně před 1,5 miliardy let tohleto. Takže je to dávno. No a pak je tady Paulinella. V učebnicích se dočtete, že to je druh Paulinella chromatophora. Ve skutečnosti těch druhů je víc. Což je teda krytenka. Je to měňavka se schránkou, která prostě si taky udělala plastid ze sinice. A ten je mnohem mladší. Jo. Je to asi 100 milionů let. Pořád je to jako dlouhá doba, jo? Já nechci tvrdit, že 100 milionů let je jako včera, ale oproti 1,5 miliardy je to přece jenom kratší doba. A ta je nepříbuzná těmhle archeplastidům, já to tady ukážu za chvíli. Takže máme dva vzniky, kdy si někdo zotročil sinici, nebo asi zotročil, můžeme říct, sinici a udělal si z ní primární plastid. Takhle vypadá chloroplast vyšších rostlin. Zase dvě membrány původem ze sinice, že jo, zase jsou tam nějaké výchlipky vnitřní membrány, tentokrát jim neříkáme krysty, ale tylakoidy atd. Nebudu to tady úplně rozebírat, navíc jsem to rozebíral na té předchozí přednášce, pokud jste tady byli. Tady je moderní strom eukaryot, který je dokonce up to date, ještě pořád je asi půl roku starý a ještě se nám tam nic nepřeházelo mezi tím. Tady máme archeplastida, to je prostě jedna ze základních eukaryotických skupin. My můžeme eukaryoty rozdělit do takzvaných superskupin, asi 10, jo, a jednou z nich je archeplastida. My třeba patříme tady do skupiny obazoa. Jo. A do těch archeplastid patří i vyšší rostliny právě, a zelené řasy a ruduchy a tři další skupiny, o kterých tady mluvit nebudu. No a to se teda stalo dávno už u jejich společného předka, jo? Takže ruduchy, chloroplast ruduch, který vypadá úplně jinak než chloroplast zelených rostlin nebo vyšších rostlin, vznikly v jednom eventu před 1,5 miliardy let u jejich společného předka. Ta Paulinella patří tady do skupiny Rhizaria, to je superskupina SAR zase pro změnu. To je ten mladší vznik primárních plastidů. Vidíte, že to je úplně nepříbuzné a v rámci Rhizárií je řas velice málo. Tam patří třeba dírkonožci, mřížovci a tak dále a tak dále. No a můžeme si zase klást otázku, jaký je jejich původ. Tak u toho mladšího vzniku, u Paulinelli, to víme jasně. V obou případech je to ze sinic. Ale opět, sinice jsou velice diverzifikovaná a ekologicky rozrůzněná skupina. A můžeme se taky ptát, z které linie sinic? No tak u toho mladšího je to jasné. Tam je to v okolí rodu Synechococcus, jo, který tady máme do dneška, velice diverzifikovaný. Takže můžeme ten plastid té Paulinelli porovnat s tím Synechococcem, třeba jejich genomy, a dívat se, jak je to tam redukováno nebo není. No a když ale se podíváme na plastid těch archeplastid, čili ta hlavní skupina primárních plastidů,
tak zase nevíme. Historicky jsme mysleli, že víme, že to patří do skupiny takzvaných beta sinic, beta cyanobakterií, někam k rodu pseudoanabéna, ale nakonec je to úplně stejné jako s tou mitochondrií. Nevíme, ze které skupiny sinic ty plastidy primární vznikly, archeplastid. Je to nějaká dávná linie sinic, která se nám asi už taky nezachovala. A takže jediné, co víme, je, že to je z nějaké sinice, což někomu stačí, ale většině lidem to ve skutečnosti nestačí. Ale prostě nevíme. Takže jak je enigmatický původ mitochondrie v rámci alfaproteobakterií, tak je úplně stejně enigmatický původ primárních plastidů, archeplastid, čili vyšších rostlin třeba v rámci sinic. No. A u těch primárních plastidů pozorujeme vlastně dost podobné věci jako u mitochondrií, čili i jejich genom je dost redukován. Jo, je větší než ten mitochondriální, takže průměrně si kódují třeba 100 proteinů, ale to jim samozřejmě nestačí, protože aby mohli fungovat, tak potřebují třeba 1500 proteinů. Takže všechno ostatní importují z cytoplazmy, klasika. Takže bychom čekali, že 1300 proteinů, jo, a v té době, že jo, dneska už je to zase upřesněno, ale rámcově to tak vypadá, že kdybychom třeba řekli 1500 proteinů se importuje do chloroplastu, tak čekáme, že těchto 1500 proteinů bude sinicového původu, že jo, evolučního, a jiné sinicové proteiny v té buňce nenajdeme. Tak zase to je úplně jinak samozřejmě, takže to je zhruba zase půl na půl, půlka toho, co leze, nebo je to trošku víc prokaryotické než u mitochondrie, ale řekněme, že půlka proteinů, co lezou do chloroplastu, je sinicového původu a půlka je třeba eukaryotického, takže i chloroplast je taková mozaika eukarioticko-prokaryotická. A tisíce sinicových genů nám zaplavily celou eukaryotickou buňku a lezou všude možně do endoplazmatického retikula, do mitochondrie, do jádra a tak dále. Takže rostlinná buňka je nejenom, že to je chiméra mezi prostě mitochondrií a eukaryotickou buňkou, ale ještě je to chiméra mezi mitochondrií, eukaryotickou buňkou a plastidem, teda a sinicí. Tak. Takže zase všichni mají tendenci zaplevelovat jako všechno okolo. A ono to není zaplevelení, jde o to, že prostě ta eukaryotická buňka měla k dispozici nějaký sinicový protein původem a zjistila, že by se jí hodil ještě někde jinde, než zrovna v tom chloroplastu, že by se jí hodil pro něco mitochondrii, tak ho začala posílat do mitochondrie. Tak, aby se tam posílaly ty proteiny, tak musí být nějaký zase mechanismus, hrozně komplikovaný, složený z mnoha prostě proteinových komplexů. Vlevo máme mitochondrii, jo. Vpravo máme, jak se to děje s tím chloroplastem ve vyšších rostlinách. Je to dost analogické, takže mitochondrie jsme měli TimTom systém, tady máme TikTok, jo, M byla mitochondrie, co je chloroplast. Zase to funguje tak, že ten protein tam prolézá denaturovaný ve formě provázku, že má na sobě nějakou značku, že ten systém to protáhne těmi tunely obou membrán, značka se uvnitř ustříhne, pak se to tam zbalí a ten protein může fungovat. Tady je ještě specializovaný transport do membrány tylakoidů. Těch je několik, ale jedním z nich je, že tam je na tom druhá značka, takže už je to začíná být komplikováno. Jsou tam dvě značky. Jedna se použije k tomu, že se to vtáhne do plastidu, do stromatu jako takového. Ta první značka se odstříhne. Teď je tam, tím se ukáže druhá značka, takže jiná mašinérie rozezná, že to má jít do membrány tylakoidů. Takže to jde tam, pak se ustříhne ta druhá značka a pak se to zbalí. Ale jinak je to analogické té mitochondrii. Tak a o plastidech, archeplastid já dál nějak mluvit nebudu, protože to jsou ty normální chloroplasty, jak je známe. Jenom krátce řeknu tady o té Paulinelle, to je ten druhý nezávislý vznik primárních plastidů. A vemu to hopem, když se podíváme do té Paulinelly, je to teda skutečně krytenka ze skupiny křemének, jo? Když se díváte do libovolného sladkovodního sedimentu, tak tam těch schránek křemičitých najdete strašně moc. Ale většinou to nebudou Paulinelly, většinou to bude Euglyfa křeménka. Paulinella chromatophora u nás taky žije, ale není úplně běžná teda. No a když se do ní podíváte, tak dlouho se myslelo, že to je skutečně sinice, že to je symbiont nějaký. Jo. Protože to vypadá jako sinice, má to
má to, že jo, peptidoglikán a má to poměrně málo redukovaný genom. Dlouho se myslelo, že je jediný druh těch paulinel fotosyntetických. Proto všude budete číst paulinela chromatofora. Dneska už je těch druhů víc, takže se nám ta fotosyntetická linie paulinel rozdiverzifikovala. Už byly objeveny i v moři, jo, ale učebnice si toho zase všimnou prostě až za 20 let. A tady vidíme ten genom. Tady to zkrátka VH5701, to je synice, to je volně žijící synice, synechokokus, nejbližší známý příbuzný těch plastidů paulinely, a vidíme, že má genom dlouhý 3 megabáze. Synice mívají velké genomy, třeba až 10 megabází. To je víc než někteří eukaryoti mimochodem. Ten chloroplast nebo plastid primární paulinely má 1 megabázi, čili není zredukován na 1%, jako je to u normálních plastidů, ale na třetinu třeba. A přesto ještě si kóduje skoro 1000 proteinů a ti volně příbuzní si jich kódují přes 3000. Ale pořád ještě si musí importovat asi 500 proteinů z cytoplazmy, takže je to krásná organela a tady tomu vždycky už budeme říkat organela, i když zase někde se dočtete, že to je symbiont, ale je to prostě organela úplně dobře představitelná. Takhle nějak to vypadá. Tady to vypadá, jak to asi před těmi 120 miliony let žral. Takhle to vypadá dnes teda. Musí samozřejmě ty proteiny taky nějakým způsobem si cpát do toho chloroplastu. Ten systém je samozřejmě jiný než u plastidů archeplastid. Leze to tam třeba přes Golgiho aparát nebo přes nějaké specializované měchýřky. Záleží na délce toho proteinu. Prostě vyvinulo se to nezávisle na těch rostlinných plastidech, takže i ten import tam funguje jinak, ale funguje tam spolehlivě. Tohle přeskočím, abych řekl aspoň něco o těch komplexních plastidech, to znamená sekundárních a vyšších. Tady máme buňku zlátivky, jo, což je řasa, že jo, hnědožlutá taková, když se podíváme, má ochmířený bičík krásně. Když se podíváme na její plastid, a já už nebudu říkat slovo chloroplast, ale plastid, tak uvidíme, že nemá 2 obalové membrány, ale 4. To vidíme tady vlevo, 4 membrány najednou, kdežto tady máme normálně chloroplast vyšších rostlin, to má 2 membrány a o těch víme, že jsou synicové. Takže zlativka má určitě komplexní plastid. Donedávna byste slyšeli o tom, že je sekundární, a dnes se dozvíte, že nevíme a že si myslíme, že by mohl být terciární, což je dost jedno, prostě je komplexní. A má 4 membrány, přičemž ty první 2 vnitřní, to jsou ty normální synicové membrány. Třetí membrána kolem je bývalá cytoplazmatická membrána nějakého symbionta. Myslelo se, že ruduchy, dneska nevíme. A ta čtvrtá membrána konečně je bývalý fagozom, potravní vakuola, jo? Takže to jsou ty 4 membrány, takže ty 2 vnitřní membrány jsou prokaryotického původu a ty 2 vnější jsou eukaryotického původu. Jinak to funguje úplně stejně, ty membrány jsou stejně na sobě natlačené, takže plastid jako plastid, jo? Jenom má jiný tvar tylakoidu a jiné uspořádání, ale fotosyntéza tam jede celkem v pohodě, takže když se na to podíváte hodně z dálky, tak si řeknete plastid jako plastid, jo? Ať už je primární, sekundární, terciární, neboli ať už je z prokaryot nebo z eukaryot, tak nakonec ta funkce je vlastně stejná a ta morfologie je tak nějak jako podobná. No a ty komplexní plastidy, já to teď schválně nerozděluji na sekundární, terciární a dál, to by bylo na hodinu, než bych vysvětlil, že nevíme, co je co, že u některých to víme, u některých ne. Takže komplexní, tak ty už nám vznikly mockrát teda, jo, takhle nám nějak jako vznikly v rámci toho eukaryotického stromu. Tady vidíte ve skupině alveoláta, kam patří obrněnky, výtrusovci, nálevníci, jo, že ty alveoláti si velice rádi tvoří komplexní plastidy, zotročují řasy, dělají si z nich plastidy a tak dále. Jo. Ale tady máme prostě krásno očka, skrytěnky, haptofity, tady se to jmenuje chlorarachnoidofity, ta skupina, taková bizarní skupina. Tohle je největší skupina řas vůbec, hnědé řasy a spol, to jsou právě zlativky, chaluhy, rosivky a podobně, ty mají taky komplexní plastidy. No a jestliže máme komplexní plastid se 4 membránami a ten plastid samozřejmě importuje proteiny z cytoplazmy, tak je hold musí teda importovat přes 4 membrány.
Nedá se nic dělat. Takže máme ty základní TikTok, jo, přes ty vnitřní dvě, to jako najdeme všude, TikTok, transfer přes vnitřní nebo vnější chloroplastovou membránu. Pak tam máme ale ty dvě membrány navíc, v některých případech jenom jednu, a museli se vytvořit nové systémy eukaryotického původu, které rozeznají proteiny, které mají prolézt. Jsou tam další tunely, takže někdy jsou až tři značky na tom proteinu, jo, aby to prolezlo jednou z těch vnějších membrán a potom, aby to prolezlo těmi vnitřními membránami a potom, aby se to dostalo do tylakoidů, kdy si ty značky postupně odstříhávají. Takže je to jako docela komplikovaný stroj, řekl bych. A navíc každá ta skupina, že jo, protože ty plastidy komplexně vznikly mockrát, tak každá to má trošku jinak. No, a další věc, která je v některých sekundárních plastidech, i když to je vzácná věc, je něco, čemu se říká nukleomorf. Některé plastidy mají svoje vlastní jádro, ty komplexní plastidy. A je to docela dobře představitelné, protože víme, že komplexní plastidy vznikly z eukaryotického organismu. Takže ten volně žijící předek musel mít jádro, že jo, a musel mít taky mitochondrie a další věci. Tak mitochondrie v plastidech nám naštěstí zanikly, to už by bylo opravdu jako příliš složité. Ale u některých zase nám to plastidové jádro zachovalo, jmenuje se teda nukleomorf. Uvnitř toho nukleomorfu je eukaryotický genom, je to eukaryotické jádro. Má tak půl megabáze, někdy má 300 kilobází. Jsou to teda nejmenší známé eukaryotické genomy. Z řas žijících u nás má nukleomorf skrytěnka. Takže tohle je teda buňka ne skrytěnky, ale chlorarachneofyt. To je málo významná skupina řas, která má, víme, že sekundární plastidy a víme, že ze zelené řasy, čili ten předek někdy sežral zelenou řasu. Tady vidíme buňku, je tam jádro normálně v buňce, každá eukaryotická buňka, že má jádro. Tady máme mitochondrii, správná eukaryotická buňka a každá řasová buňka má mitochondrii. A tohle celé je teda plastid. Ten je obalen čtyřmi membránami, jo, má taky ty lakoidy samozřejmě a v něm je tady nukleomorf, který leží mezi těma dvěma dvojicemi membrán, vnitřní a vnější dvojicí membrán. Takže tady v tom prostoru jsou ještě další ribozomy, že jo, samozřejmě, protože když máme někde genom, tak musíme mít někde ribozomy, které by vyráběly proteiny. Takže když si to shrneme ten genom takhle, jo, u skrytěnky by to bylo podobné, jenom ta buňka vypadá dost jinak. Já jsem zvolil ten chlorarachneofyt, protože ta buňka vypadá jednodušeji. Takže genom máme v jádře, v jádře a ribozomy, které obhospodařují mRNA, vzniklo kódovanou v jádře, tak tu máme tady, že jo, normálně v cytoplazmě nebo na endoplazmatickém retikulu. Mitochondrie má taky svůj vlastní genom a má své vlastní plastidy. Potom tam máme plastidový genom uvnitř ve stromatu, to je kdysi ten sinicový ještě a primárních plastidů. Takže tam máme genom ribozomy. No a pak máme genom v nukleomorfu a k tomu jsou ribozomy, ty jsou tady v tom kompartmentu označené hvězdičkou. Takže v této buňce, to je jednobuněčný organismus a máme tam čtyři genomy, čtyři různé ribozomy ve čtyři různých kompartmentech. Jo, a potom si můžeme říkat, jestli člověk je teda opravdu vrcholem evoluce nebo není. Že jo. My máme genomy dva a dvoje různé ribozomy. Ten nukleomorf se nám zachoval v pěti nezávislých liniích komplexních plastidů, sekundárních plastidů obvykle z toho, nebo ve čtyřech radši, to poslední bych vynechal, z toho dvě jsou obrněnky, jedno jsou skrytěnky, jedno jsou tyhle ty morští chlorarachneofyti, které už nebudu dál zmiňovat a už se o nich asi nikdy nedozvíte nic. Takhle to vypadá teda ještě, jo, skrytěnka chlorarachneofy, takže skrytěnka má nukleomorf a víme, že sežrala ruduchu, že ten plastid je původně ruducha. Chlorarachneofyty sežrali zelenou řasu, takže máme různé nepříbuzné linie těch nukleomorfů, které můžeme vesele studovat. To, že se tam potom laterálním genovým transferem přesunují geny mezi čtyřmi genomy různě, jo, je potom taky ještě kapitola sama pro sebe. No a teď se dostáváme k těm chromalveolátům. A já jsem rád, že jsem se k ním dostal a že na ně budu mít čas. Existovalo něco od 80. let do roku asi 2015, se to uznávalo. Něco, čemu se říkalo chromalveolátní hypotéza, která říkala, že
Naprostá většina plastidů, které pozorujeme v přírodě a které vypadají, že by mohly být vytvořeny z ruduch, jo, komplexní plastidy, které vznikly s pohlcením ruduchy, takže jsou obvykle sekundární, to znamená, že skutečně byla pohlcená ruducha, která sama má primární plastid. A vzniklo to jenom jednou, tohleto, jo? Čili nějaký společný předek nějaké velké skupiny řas sežral ruduchu, jako to vidíme tady. Pak se to rozdiverzifikovalo a vznikla nám skupina, které říkáme chromista nebo chromalveoláta. To už záleží na tom zase, v kterém roce bychom to říkali. Takže všechny ty skupiny tady, to znamená skrytěnky, haptofity, heterokontní řasy, to jsou právě ty zlativky, rosivky, chaluhy, obrněnky, ale i výtrusovci, vnitrobuněční paraziti s nefotosyntetickým plastidem, ale i nálevníci, kteří teda žádný plastid dneska skutečně nemají, ale podle té hypotézy ho museli mít, patří do jedné skupiny, měli společného předka, který sežral ruduchu a udělal si sekundární plastid. A tuto skupinu nazvem chromista nebo chromalveoláta a neštěstí je hotovo, protože už se chromist ani chromalveolát nezbavíme. Protože chromista ani chromalveoláta prostě nejsou. Ale aspoň teda v dnešních, jako na úrovni dnešních vědomostí nemůžeme říct, že by byly. Ty plastidy vypadají tak nějak jako podobně skutečně všechny. Dokážeme zrekonstruovat prostě jejich původ v ruduchách opravdu. Ale co se nikdy nepovedlo ukázat, nejen, že se to nepovedlo, ale daří se opak, a sice, že tyhle organismy si ve skutečnosti nejsou příbuzné, takže nemají společného výlučného předka a tím pádem nemohl na začátku být jedna sekundární endosymbioza červená. Tady, když máme opět ten filogenetický strom, tak tady vidíme těch 10 superskupin. Asi tak do toho roku 2015 je ta největší superskupina nebo největší obsahující neživočichy, rostliny a houby byly chromista. To by bylo tohleto červené. Nebo chromalveoláta. To je jedno a to, v poslední dobou to bylo jedno a to samé. A tady vidíte, že ve skutečnosti má 3 pohrobky, že už neuznáváme chromisty, ale 3 superskupiny a jedny se jmenují kryptista, jedny se jmenují haptista, jedny se jmenují sar a já nemůžu tady samozřejmě teďka jako vykládat taxonomie eukaryot. Ale aby platila chromalveolátní hypotéza, tak by tyhle ty 3 skupiny musely si být navzájem příbuzné. A my to jako úplně nevíme, tady vidíte polytomii, že tak nějak přesně nevíme, co je čemu příbuzné. Ale haptista a sar by si klidně mohly být jako příbuzné, bez problémů. Ale skrytěnky, kryptista a, ne, skrytěnky a příbuzní, čili superskupina kryptista, to dnes dost dobře jsme přesvědčeni o tom, že není příbuzná těm ostatním, ale tady těm archeplastidům, čili té skupině s primárními plastidy. Kam patří ruduchy, donoři, nebo ne donoři, ty organismy, ze kterých se staly plastidy všech těchto organismů. No, aby platila chromalveolátní hypotéza, tak bychom museli vlastně říct, že i ta skupina archeplastida kdysi měla sekundární červený plastid, sekundární plastid z ruduchy a přišla o něj, tak jako se to tvrdilo o nálevnících, kteří patří sem. Ale to bychom se dostali jako do logického sporu, protože tady poslední společný předek měl sekundární plastid z ruduchy, když ruduchy se svým primárním plastidem by vznikly mnohem později. A tohleto zdánlivá drobnost teda způsobila, že chromista chromalveoláti jako padly a že už nejsou teda. Takže se nejenom, že nevyskytuje to jméno, ale padla i ta nutnost, že by všechny ty plastidy v tyhle ty museli být sekundární. A alternativa k tomu se jmenuje seriální hypotéza, která říká, že ty plastidy, ačkoliv vypadají podobně, tak některé jsou sekundární, ale některé jsou terciární, některé jsou kvartérní. Jo, a vždycky, čili třeba skrytěnka, která má nukleomorf, už jsem o tom mluvil, ještě mám 5 minut, skrytěnka má nukleomorf, asi má sekundární plastidy skutečně z ruduchy, protože nukleomorf je skutečně ruduchové jádro prostě. Tak pak třeba mohl připlout předek zlativky, sežrat skrytěnku, zredukovat si ten plastid tak, že vypadá jako sekundární. Pak něco mohlo sežrat skrytěnku, třeba obrněnka, zredukovat si to, byl by to kvartérní plastid, ale vypadal by jako sekundární. No, takže nejspíš platí nějaká seriální hypotéza, když ta chromalveolátní prostě nějak neplatí, nebo ji dneska nevěříme.
Problém je, že nevíme, která. A je jich formulováno asi tak 5. Ale víceméně všechny končí s tím, že obrněnky, které podle chromalveolátní hypotézy musí mít, že jo, sekundární plastid, že obrněnky spíš mají asi kvartérní plastid, jo, že prostě se to žralo prostě opakovaně. Ale nemáme proto žádné doklady teda, jo. Nebo skoro žádné. Prostě smůla, víme toho mnohem míň, než jsme toho věděli před 20 lety, ale aspoň víme, že to hodně, co jsme věděli před 20 lety, bylo špatně teda. Když už nic jiného. Tak a úplně poslední věc, to se taky ještě stojí za zmínku v těch 5 minutách. Když se díváme na proteom, čili proteiny, které lezou do těch komplexních plastidů, tak my víme, že na začátku komplexních plastidů stála buď zelená řasa, jako u krásnooček, která mají sekundární plastid ze zelené řasy, anebo ruducha, jako třeba u skrytěnek, které doufejme mají sekundární plastid, nebo u obrněnek, které možná mají ten kvartérní, možná terciární plastid. Ale na začátku byla ruducha, že jo? A ještě na začátku byla synice, ale to nás teď nezajímá. Takže bychom očekávali, že když budeme sledovat proteiny, které lezou do toho plastidu, tak budou budou různé samozřejmě, ale najdeme tam buď ruduchové, anebo ze zelené řasy. Jo? A nenajdeme oboje najednou. Vždycky, když se sekvenuje proteom komplexních plastidů, tak se tam najdou zelené i červené. Já teď budu říkat zelené a červené geny, jo? Původem ze zelených řas nebo z ruduch. Takže to jako tento předpoklad neplatí. Takový první případ byl, že to byla takový příbuzný výtrusovců, linie řas chromerida, to nebudu o nich teď mluvit, ale když ty mají komplexní plastid, myslelo se, že sekundární, zase asi spíš vyššího řádu, ale zcela jistě na začátku byla ruducha, čili ten plastid je takzvaně červený. A když se osekvenoval proteom, tak se zjistilo, že je tam 1:1 červených a zelených genů, což je zcela překvapivé, protože to teda znamená, že někdy v historii tam musela být zelená řasa. Ne, asi. Ale přitom ten plastid je jednoznačně jako ruduchový. Tak tady se to jako vysvětlilo, zjistilo se, že tam byla kontaminace a že ty zelené geny patří obilí, jo? A že prostě, že když se to sekvenovalo, tak někdo vedle sekvenoval obilí, tak se jim to jako smíchalo, vymalováno, jo? Je původ plastidů zachráněn aspoň v tomhle tom. Jenomže to samozřejmě neplatí a pořád je to tak, že jakmile osekvenujete proteom plastidu krásnoočka, který je prokazatelně zeleného původu, dokonce sekundární, skutečně sežral zelenou řasu a my víme, kterou dokonce, asi před 100 miliony let, tak tam najdeme spoustu ruduchových genů. Když osekvenujeme haptofity, mají jasně jako plastid ruduchového původu, asi terciární, nebo možná kvartérní, tak tam najdeme spoustu ruduchových genů, ale spoustu genů zelených jako řas a spoustu genů z jiných řas ještě. A to se děje všude. Jo? Jakýkoliv proteom jakéhokoliv komplexního plastidu osekvenujeme, tak se nám tohle dostane. Takže tímhle budu končit, když jsem měl připravené ještě takové kratičky. Ještě pak vám ukážu jenom jeden slide, ale jak tedy vysvětlit, že když máme komplexní plasty, to znamená plastid, který vznikl z eukaryot, tak jsou tam zelené i červené jako geny, jo? Nebo těch zdrojů genů je tam strašně moc. Na to vznikly dvě hypotézy, které platí, asi jedna platí pro některé skupiny řas, druhá pro druhé. Taková to, co by člověka napadlo asi intuitivněji, tomu se říká seriální endosymbioza nebo seriální endosymbiogeneze. A sice máme prostě nějakou buňku, která si chce udělat plastid a požírá nějaké řasy a z nich si chce udělat plastid, v tomhle případě zelené, tak si udělá plastid, a má zelený plastid, takže proto má zelené geny v jádře. Pak ale se na ten plastid vykašle, pohrdne jim a jako rozhodne se, že najednou si chce udělat nový plastid, tentokrát z ruduchy, tak ten svůj zelený plastid zlikviduje, už tam není, zotročí ruduchu, udělá z ní plastid a najednou má samozřejmě červené geny v jádře. Ale má tam pořád i ty zelené, oni se jí hodí, jo? Protože třeba díky nim taky umí ovládat tu řasu a tak dále. Takže výsledkem je směska zelených a červených genů v jádře. Oproti tomu je tady hypotéza nákupního koše, která říká, že by to mohlo být ještě jinak. A sice, že ano, je to zase heterotrof, který se živí autotrofy, ale neselektivně.
a sežere prostě, je schopný sežrat jak zelenou řasu, tak ruduchu, nebo tak nějaký jiné řasy ještě. A pak dojde k tomu, že si je takzvaně farmí, jo? Že on je sfagocituje a taky je posléze zabije, ale nějakou dobu je ještě nechá fotosyntetizovat, aby ještě vyrobil nějakou energii a pak je zabije. A během tohoto farmení prostě je horizontální genový transfer nebo endosymbiotický genový transfer do jádra. No a tím, že farmí různé řasy prostě opakovaně nebo i najednou, tak různé řasy vysílají do jádra své geny, tak to je zdroj červených i zelených genů v jádře. A nakonec dojde k tomu, že mu farmení nestačí, že si udělá plastic nějaké té konkrétní, už tady v tomhle případě z ruduchy, ale zelené geny už v jádře má z toho předchozího farmení zelených řas. Takže se zdá, že, že takhle to skutečně bylo asi u všech komplexních linií řas tohleto. Tak, je čas skončit a já jenom rychle navážu na to další, na tu poslední část, kterou bude mít kolega. On bude mít o vnitrobuněčném parazitismu. A řada vnitrobuněčných parazitů byly kdysi v historii řasy. A řada organismů, co má plastid, řada řas, ztrácí fotosyntézu. Fotosyntéza je hlavní funkce plastidu, nebo to, co vidíme, ale platí to stejně jako v mitochondrii, že plastidy dělají strašně moc dalších funkcí, biosyntézu, hemu, zase železosyrných center, ale třeba izoprenoidů, třeba šikimátová dráha tam je, vytváří se tam aromatické sloučeniny a tak dále. Takže když zanikne fotosyntéza, tak obvykle se plastidy zachovají a známe jako skutečně jeden jasný zánik plastidů. A ten důvod je, že ta buňka byla moc malá, aby se do ní, ona se zmenšovala, a pak už se do ní ten plastid nevešel, musel zaniknout. Ale všechny ostatní se zachovaly. Takže tady máme zárazu, tam má samozřejmě plastidy nefotosyntetické, je to parazit. Tohle je toxoplasma, kokcidie, výtrusovec, tam patří i, k výtrusovcům patří původce malárie, plasmodium. Tak tam najdeme samozřejmě taky nefotosyntetické plastidy. Takže je to malárie, původce malárie, býval kdysi řasa. A protože má plastid, můžeme tomu i dneska říkat řasa. A protože má plastid, tak na léčbu malárie zabírají některé herbicidy, jo? Prostě taky. Tady to máme. Tohle je červená krvinka, která praská a leze z toho to plasmodium. A když se podíváme plasmodium, což je rod plasmodium, je původce malárie, když se podíváme do cytoplazmy, uvidíme plastid obbalený 4 membránami. Už tam nejsou ty lakoidy, co by tam dělali, není tam fotosyntéza, že jo? Tomuto plastidu se říká picoplast. Vy na té příští přednášce uslyšíte o parazitické zelené řase rodu Helicosporidium, což je vnitrobuněčný parazit hmyzu. Vůbec nevypadá jako zelená řasa, vypadá jako vývrtka. Ta má samozřejmě taky primární v tomhle. Primární plastid v tomhletom případě, nefotosyntetický. A tady, abych to dokončil, protože už jsem opravdu na konci, tohle je ten jediný známý příklad, kdy víme, že zanikl plastid. Opravdu jako úplně zanikl a zanikl primární plastid v tomhletom případě. Vidíte, že to patří do skupiny archeplastida, jo? Kde prostě předek archeplastid si udělal primární plastid ze sinice. Ta skupina se jmenuje Picozoa, má jeden popsaný druh. Víme, že těch druhů je víc v mořích a je to jedna z nejmenších buněk, tady to eukaryotických, tohle je jeden mikrometr. Jo. My známe i menší řasy teda ve skutečnosti, které mají plastid. Ale tyhle Picozoa museli mít v historii primární plastid, protože patří do archeplastid a víme, že tam prostě není. A to je zánik plastidu. Takže stejně jako mitochondrie, i plastidy zanikají málo kdy, i když ta jejich hlavní funkce zaniká velice často. Stalo se to tak, že se ta buňka zmenšovala, chtěla žrát menší a menší bakterie, zmenšovala a plastid musel odejít, už se tam nevešel. Tak, já vám děkuju za pozornost, to je všechno. Problematika těch semiautonomních organel je samozřejmě složitá, dalo by se o tom povídat dny. Navíc mi bylo jasné, že ne všechno bylo úplně jako pochopitelné, ale doufám, že něco jste si z toho přesto odnesli, takže děkuju za pozornost. Jsou nějaké dotazy? No, protože ty tunely nepropouštějí protony, to je jednoduchá věc. Oni jsou zavřený vlastně, otevřou se v momentě, kdy tam je ten, jo, takže, no, ne.
To by samozřejmě jako chudák mitochondrie. Ano. Můžete víc nahlas, já nějak... Já si to, jak jsme se bavili o té redukci toho genomu, hlavně v těch mitochondriích, tak je tam nějaký jako trend v tom? Jasně, samozřejmě. Sledovat ta rychlost toho zániku. Takže mitochondrie známe už hotovou, ta má teda genom zredukovaný zhruba na těch 30 kilobází, jo? Plus minus něco. Ale když je ta mitochondrie anoxická, když tam není kyslík, tak se ten genom ztratí úplně. A je to proto, že... A rychle. A je to proto, že ten genom mitochondrie kóduje vlastně komponenty dýchacího řetězce, který, když tam není kyslík, tak tam není dýchací řetězec, tak ty geny zmizí. A potom ještě kóduje komponenty genové exprese, konkrétně ribozomální RNA, transferovou RNA. Takže když zmizí ty geny, které kódují komponenty dýchacího řetězce z mitochondriálního genomu, tak by nám tam zbylo jenom něco, co slouží k tomu, k udržování mitochondriálního genomu. Takže se ten mitochondriální genom stane úplně zbytečný. A teď, když si vezmeme, a stejně tak ta proteosyntéza, jo, vznik proteinů tam. Když si vezmeme, kolik stovek proteinů se toho účastní, tak je lepší se toho zbavit a to ty eukaryoti, co žijí bez kyslíku, skutečně udělají. Stalo se to prostě třeba 40krát jako v rámci eukaryot a stane se to velice rychle. Tak, jestli je to všechno, tak ještě vám ještě jednou děkuju. Moc děkujem a potkáme se tady zase v celou.